Vítám u nového videa. Dneska tu máme Davida a sama. Jo, já jsem sama, jo, protože Alex je teď v Americe, protože je na 4 týdny. Bra. No. A máme tu Davida, takže 99 dní vojce v reálném životě. Jdeme na to o 3, 2, 1. Mám dřevo. Musíme rozdělat oheň. Takže takto, tak. A já dělám oheň. Tak. Tak. Ty těžíš dřevo? Já jdu hledat železo. Žádný tady železo není, musíme nějaký najít. Davide, já jsem něco našel. Tady něco je. Nějaká peněženka, to co tady je. Davide. Co? To v 99 noci nebývá. To je si železo. A železo není na 90. Tak udělali, zjistili jsme, že to je železo. Takže dá to do drtičky. Tam je drtička. Tamhle. Tamhle, Davide. Tamhle. Dobré. Tamhle je drtička, David to trafil tam. Takže nemáme železo, ryby železo. Mapy. Takže uděláme teda tu mapy. No, my se jdeme po celé mapě. Uvidíme, co se najdeme, najdeme, protože prostě nevím, čo, jak dá to povedat. Lidi, nevím to vykoktat, prostě nikdy to tak nenotazoval venku. Tak vlastně co je z víkendy? To je Valentín, chci vám udělat pěkný Valentín. Tohle vyjde, natočím to v sobotu na Valentína a tohle video vyjde v pondělok. Takže like a odber, aby jsem to dobře zeditoval. Dobré, čo. No, dobré, konec rady. Jdeme na to. Jdeme hledat taky nějaké peněženky a to jde. Dobré? Že jsem vůbec nenašli. Fuj, to neber. To není železo. Takže my se učíme, čau, a bude pokračování za 200 lajkov, tak čau.